Přátelé, energie s námi a zhruba hodinu a půl nabíjíme to naše slavné elektrio, ten elektromobílek, který má teď zhruba o 4 kW nabito. A jdeme se podívat na ten střídač. Slunce už tam samozřejmě na tu střechu nesvítí a v podstatě tyhle panely nejsou jako tyhle ty amorfy, které dokážou velice vkusně nabíjet i za difuzního světla, za stěna a podobně. Takže se jedná o to, že v podstatě tady už, a uvidíte to sami, podívejte se, že tady je 120 V a 4 W. 4 W sem jdou, 5 W. 4-5 W, to je hrozně málo, no, takže to už jako by nic. A takže zhruba v průměru jsem šla ta kilowata a teď máme, dejme tomu, kdybychom to odečetli, tak nějaký z těch 4 kW, že jsem šla, takže 3 kW a baterky klesly z 51,8 na 50,3, takže volt a půl a máme 3 kW v autě přímo z baterek a kilowattů ze slunce. To není špatný výsledek a myslím si, že je to paráda. Takže za mě, kdy ty baterie byly schopný, protože jsou 15 kW a já mám v autě 12, tak si myslím, že by byly schopný, aniž by se celý vycucli, tak by byly schopný v podstatě to auto uspokojit. Je to pro mě daleko lepší, když tady jdu něco dělat, hrabat, nebo uzdravovat lidi, tak vlastně já si tady to auto zapíchnu a vím, že tady to opravdu necucám z Česu a že i přetoky mi doma běží do toho free for you, aby se mi to proplatilo, takže vlastně tady mám takový klid, zapíchnu elektromobil, bateriový úložiště se stejně celý nevybije a pak třeba odjedu a za 3 dny přijedu znovu, protože 3 dny se tady ta střecha bude žďamkat do těch baterek a zase se ze 48 V nabije na krásných 54 a já sem za 3 dny přijedu třeba nebo za 2 a připíchnu elektromobil a to, co ona tady pozbírala z té střechy, to bateriové úložiště, tak si přeleju do toho elektromobilu a můžu s ním zase udělat nějakých hezkých 100 km. Jo, řeknete si v té fázi, dobře, tyhle, tak jako kilowata se vším všude stojí 5 korun, tak ty tady řešíš 60 korun. Jo, když je to 12 kW auto, chápu, ale je to ta radost. 60 koruna k 60 koruně, a když sem takhle přijedu 100krát, tak už je to třeba 6 tisíc. A to už je třeba 30 toho auta. Jo? Kdybyste chtěli tohle autíčko, akorát je to asi Citroën, tak mě neváhejte zavolat, protože myslím, že o jednom bílým vím. Tak určitě by se to nějak dalo udělat a udělám nějaký videa. A můžeme to pro vás sehnat. Jo? Takže energie s vámi, přátelé, držte se a to je výsledek našeho nabíjení z toho bateriového úložiště. Ať se daří. Ahoj.